Nazdar. Zdravím vás, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního videa. Je to zase video po trošku delší době, ale nicméně je tady. A podíváme se na to dneska, jak vytvářím upoutávku na Twitch, jelikož Twitch před nějakou dobou přijal funkci, že si na svoji hlavní stránku, když otevřete můj Twitch kanál, teď se můžete dát upoutávku, aby lidi vlastně, kteří vás neznají, poznali nebo viděli, jaký jste, co děláte za obsah a tak. A mě to zaujalo a řekl jsem si, hele, proč to neskoušet, proč to neudělat? Takže dneska se na to pustíme, uvidíme, jak nám to půjde. A jo, pojďte na to se mnou. OK, ale předtím ještě než se pustíme do samotného natáčení, myslím si, že by bylo dobrý aspoň vědět, co a jak budeme dělat. Takže si jdeme napsat nějaký ten scénář, takže až ho budu mít, tak se k vám zase přihlásím. OK, takže scénář bychom měli a plán je takový, nebo tak, jak jsem to vymyslel já. Možná to bude trošku cringe, možná ne, ale to si posuzuje u samej, budu rád, když mi to dáte vidět dolů do komentáře. A každopádně plán je takový, že tady budu tak jako sedět, takhle čekám, jako kdyby já už tam byl na tom a prostě někdo přijde, já to budu jako čekat a nevím se jako, oh, nazdár, jakože všimnu si, že přišel. A začnu mluvit, jakože představím se, že jsem si Sake, zrovna tě tady, hraju tohle, takhle komunikuju s chatem a koukněji na YouTube kanál a tak. A možná to bude trošičku cringe, jak už jsem říkal, uvidíme, snažil jsem se to úplně nedělat tak jako na sílu, jakože si sednu před kameru a bude to. Čau, já jsem si Sake. Vítám tě tady na kanále. Ne, víš, jakože aby to bylo i trošku víc takový jako přirozený, víš, aby to nebylo tak jako strojovaný a to. Uvidíme, jak to půjde. Nicméně budu to natáčet tady na svoji ační kamerku Osmo Action DJI, jelikož to chci mít na stejné pozici jak na webkameře a ta webkamera úplně tak jako nemá nejlepší rozlišení, takže to hodíme na tohle a jo, uvidíme. Já to tady jdu připravit a potom se přihlásím zase, až budeme ready na natáčení. Takže dámy a pánové, jak můžete vidět, mám tady takhle připravenou kamerku. Já jsem taky připravený. Ještě si tu trošku přečíst ten text a jo, potom to nějak zkoušet, uvidíme, jak rychle to bude. Doufám, že to bude co nevidět úplně hotovo. A jo, jsem na to zvědavý. Takže jdeme na to a koukejte se, postavím vás sem, abyste nebyli v záběru a pustím vám to trošku zrychleně a uvidíme. Tak jo, jdeme na to. Tleskám, protože jenom taková menší, ale když vy potom vidíte na tom zvuku, že tam něco takhle tleská, tak se vám líp hledají tady ty záběry, kdy začínat, kdy končit a tak, takže proto tleskám. A jo, jdeme pokračovat. Okay? Takže máme dotočeno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že ta upoutávka nebude vypadat moc tak jako strojově, že jako jsem se to snažil říkat fakt přirozeně, aby to vypadalo normálně. Protože vím, jak to vypadá blbě, když potom koukáte něco, že to jako čtete a říkáte přesně to, co to. Takže doufám, že to tak i vyznělo. Nicméně vás taky rád uvidím na svém Twitchi, twitch.tv/sake, nebo dole pod streamem, nebo tady. Tady v jednom z rohu vám to vyjede, takže určitě na to koukněte, rád vás tam uvidím.
A jo, já teďka budu muset ještě nějaký hodiny, potom zapínám stream, jdeme to tam střihat. Takže tak, možná vám sem ještě z toho něco hodím, pokud tam bude něco vtipného. Pokud ne, tak se tady s váma prozatím loučím a rád se s vámi uvidím zase u dalšího videa. Tak jo, mějte se, čus!